Tam nie bude tam. Jo. No jak tam zajął. Przecież to zastąpi. Oh.
jak si dal plyn, no. Tak když si tím zvednul uprdel, čumák nahoru, tak si ubral. A to jak si ubral plyn, tak si ti zahoupil do zadu a pak si dal dro a už ti to dokoplo. No to už jsem šel dolů. Já bych ti to podržel, tak ho Vy to tady strhnul, ten svatý už se není čeho chytit, druhý pohled. No fakt? A stůj, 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 stůj. A Andříku! Odlehčí se, já ti zmášku tlačítko. Stejně to vlastně. Jo? Stejně takhle. Ne, já jsem byl úplně v opačku. Jo, ne. Ne, tam bejvávalo.